To byla inženýrka a já jí říkám, inženýrko, já si tě ovolím a už mi to zůstalo. Takže děvčata, jestli tady ještě nějaká, která by to potřebovala. Náhodou, na Česku teda existuje již 15 let, přátelé, to znamená, že my to ještě pamatujeme. Já to ještě nosím. Zajímalo být práce. To čím dál tím skutnější. Takže děvčata, prosím vás, jestli skutečně tady ještě nevíte, nejdete s dobou, tak já jsem tady vedle ve stanu připravený. Já si vás pěkně namydlím a bude to raz, dva. Jo? Mačeta je ostrá. Dole vyholené. Vyholené.